Zdarek lidičky, já vás zdravím u dalšího videa. Já už jsem ze zoufalství neviděl kam chodit, tak jsem poprosil tamhle kluky, jak tam sečou to obilí, aby mi tady vysekali a vyzbírali pěkně letiště, ne? Takhle ještě tamhle kousek. No a tak řekli, že v pohodě, že to není problém. No, tak tady mám chvilku zábavu. Dělal si srandu samozřejmě, všechny vás zdravím u další hledačky, u dalších hledaček. A nebudu to omílat, máme týden, myslím si, že je dneska a ještě minimálně jednou se na hledačku dostanu, než přijde nějaký víkend a pustíme se hned do toho. Zastavil jsem u prvního signálu, který vlastně kopu od auta 100 metrů. Samý bordely, železa. Až jsem došel k tomuto signálu 22:20. No a mrkneme na to, co to je. A já už vím. No jo. Korunka socialistická. Lvíček zavřený 1964. Pěkná docela. Takhle ani nevypadá, ale myslím si, že nebude špatná. Tak super. Paráda. Takže pojďte se mnou se na to podívat a pokud se vám videjko bude líbit, víte, co máte dělat. A jdeme na to. Tak, signálek 38, je to zde, už jsem špačkoval zase opět, že to je bordel, protože tak 3 metry odsaď jsem opět našel víčko od zavařeniny, ale tohle to mi na bordel až tak nepřijde. No hlejte se lidi, já už na to nešahám, je to nějaký asi zřejmě kus nádoby, zdobený nádoby. A tohle to asi pošupají do muzea, protože za prvý se v tom vůbec nevyznám a těžko říct, z jaký doby to může být. Fakt nevím, ale je to pěkný. Ono takhle to nevynikne, ale bylo to asi moc hezký. Dobrý, super. Zaměříme a pokračujem. Tak, signálek 10 a tady v té dírce jsem to vydoloval. Tupa to je. Okousaný to je. Já nevím, lidi, nevím. To vypadá něco docela starého, ale stříbro to není, to je jasný, ale co to bylo, to vám nepovím. Každopádně zkusím ještě z toho něco vydolovat, ale myslím si, že to bude marný boj. Tak lidi, teď tady mám takový signálek zvláštní. Zvláštní. Je to zdoben. A víte, co to podle mě bude? Já teda nevím, až to vyčistíme, ale já si myslím, že by to mohlo být normálně ořezávátko na tušky. Je to možný? A nebo je to zralý zase něco do muzea? No první, co mě napadlo, bylo ořezávátko na tušky. Ale podle toho zdobení těžko říct, buď je hodně staré, hodně. Nevím, jak jsou staré tušky. No, tak uvidíme. Zase jdeme zaměřovat každopádně. To je hezké, to je pěkné. To nevypadá jako hřezávátko.
Těžko říct. Nevím. Krásná loučka, krásná. Ale nic tady není pořádného. No, i když jak se to vezme. Poslední signál dneška. 30. Jo, a máme tady knoflíček nebo kolečko? Knoflíček. Obyčejnej, bez ouška, bez dobení, jak to tak teda vypadá. Nevím, jestli tam něco je nebo ne. Uvidíme, očistíme, koukneme. No nic, tak poslední kop a ozvu se příště. Tak lidičky, máme čtvrtek, já jsem si včera vyhlídnul tamhle v pozdálí takovou krásnou louku, jo. Tak jsem říkal dneska, jo, přijedu, ta bude dávat. Přijel jsem a louka byla pohnojena. Proč to dělají? No nic, no, tak jsem přijel lajilou louku, pěkně uválcovala, protože včera zrovna jí válcoval tady traktor, tak jsem říkal, taky dobrý. No, akurát, že tady asi bez šance, kromě zavařovačích víček, opět, já teda nevím, ale buď jsem na louce nebo na skládce, těch bylo dneska už snad 10, já nevím. A to nevadí, prostě bordel, bordel. No, ale byli tady nějaký domorodci, zastavili u mě, vyptávali se a paní mi povídá, že tady v těchto místech byly větrné mlýny a tady někde, asi zřejmě někde za tím křovím byla nějaká vesnice, kterou Švédové zničili, vypálili pravděpodobně, mlýny zničili. No tak jsem si řekl, tak to tady zkusím, ale vůbec, vůbec nic. Až teď, po dlouhé době signálek a mám tady nějakýho mrňouska. Jo, tak to bude pěti halíř. Asi zřejmě jo. A víte, na čem jsem teď přemýšlel? Já nevím, jestli je to pětka osy. Asi pěti halíř, jo. Že byly i menší ty halíře asi za první republiky. Já nemám ještě ani jeden. Mám za to, že byl dvou halíř i. Nejsem si jistý. Pěti halíř, první republika. Nebudu tady šmudlit. No, tak máme kolečko. Já se dojdu koutu napít. No, ale mu to tamhle do toho kouta a uvidíme teda, jestli něco padne. Tak, po dlouhé době, signálek 32. To bude nějaká... Já to myslím si, že to bude nějaký knoflajs. To slabý. Knoflajs to není, je to mince, ale je to jedno krejsar 1800, ale bohužel totální dezola, tady je vidět ta jednička. Tady ani panovník není poznat. Tak to je konečná. To je úplně ukázková mrtvola toto. Jo, tady je vidět jednička. Škoda. No, teď jsem netočil v domění, že kopu další zavařeninu. 40. 42. Signál, je to asi kolečko teda. Takhle se to na mě vylouplo. Tady bylo pěkně
obtisklý. No to je zelenina zase. A tady ta půda je absolutně k ničemu. Aspoň teda na mince, na úrodu možná. No, tak máme jednokrýt Kreutzer. A teď ten letopočet 1800, já fakt nevím. 61, to je nějaký nesmysl, to byly malý Kreutzery. Já ten letopočet nepřečtu. To je nějaký divný. 1881, fakt nevím. No, rakousko-uherská orlice, to je bída. Škoda ho. 1857. Furt hádám. Ale vím. 30, to je blbost. 1837. Ne, fakt nevím, fakt neřeknu. Uvidíme, zkusíme ho vyčistit, když tomu moc nedávám. Tady je takový náznak, ale to je bída. Krásně vysychá na tom sluníčku. Teď tam vidím 1857. 37. Co já vím? No, mincička. Super. Jo. Tak jako v minulým videu nás zachránil tak nějak les, aby jsme vlastně vůbec něco našli, tak jsem se naivně zase v tomto videu pustil do lesa. Hlavní důvod je teda, že je pořádný pařák a tady je stín a je to o moc lepší. A mám tady první signál, co kopu, jsem tady nějakých 15 minut, 20. Já už to mám vyplý, ale signál kolem 16. A víte, co to je? Je to rolnička. Je to rolnička a je to moje první rolnička, co hledám. Takže to je úplně pecka. Tož jsou teda rád a ještě, že jsem do toho lesa šel, budu tady chvilku. Takže asi moc nálezů nepadne, ale za rolničku jsem moc rád, opravdu, že jo. Škoda, že nerolní. No nic, opláchneme až doma, dáme do detailu, paráda, super. Asi nebude mít žádné zdobení. Super. Tak jste to viděli, 42. No nějakým takovým signálu jsem včera měl jednokrýcár, ten větší nějaký. Nic, ozvu se, až to vylovím. Tak jsem vylovil, lidi, jak jsem vylovil. Já to ještě takhle rovnou zamaskuju. Tak a je to takováhle střela obrovská. Zase asi ta osmidrážková, už jsem to v jednom videu našel. Našel jsem ji nepoškozenou, tady ta asi trefila něco, nebo jak dopadla na zem, tak se takhle zdeformovala. Je to z letadlového kulometu. A kdybych si vzpomněl ten název toho kulometu, tak bych vám to řekl, ale já jsem sklerotik, takže to nevím. Tak, teď jsem tady vydoloval signál 30. Měl bych to mít už tady někde. Jo. Sekaný olovo. Z toho mohla být pěkná kule, no.
Jo, ty žerou dneska. Nic, jdeme dál. Já jsem dělal gnoma, ne? Jsem to tady nějakhle projel, dole, nahoře a nic. A otočil jsem se. A je tady signálek. Je tady signálek. Vydloubal jsem to tamhle z toho. A co to je? Nebo nějaký komunista asi, nebo je to vůbec mince? Asi jo, asi český lev. No prosím vás. A jak tam jenom koukám, tak já se mám pořád co učit, lidi. Jestli vidím dobře, 1950. Tak určitě 1950 a je to jedno kačka. 1 koruna 1950 hliníková. Já vlastně vůbec netušil doteďka, že se takový dělali. Že se razili hliníkový 1 koruny. No, jak říkám, člověk se musí pořád učit. Super, tak tu ještě nemáme. Tak dneska dvě premiéry, rolnička a hliníková korunka. Tak to je paráda. A krásný signálek. Já už se pomalu blížím k autu. Je to kolečko, ale bohužel to bude opět hliník. Teda ty žerou. Ty žerou dneska. Když tak mi napište, jaký repelent vám zabírá, protože nám ty repelenty nějak nefungují. Tak a co potom máme hezkýho? Já to vidím na 5 halíř. Nebo 3 halíř, že by? Tak 1953 a je to 5 halíř. Já jsem měl rado, že mám 3 halíř a ne, je to 5. No, ale je to kolečko, to se počítá. Tak lidičky, já se s váma rozloučím. To je vše z tohohle videa. A jak se to vezme, tak na půl. Mohlo být líp, mohlo být hůř. No a pokud se vám video líbilo, víte, co máte dělat, nebo nelíbilo, samozřejmě, můžete dát odběr a já se s váma loučím. V příštím videu doufám, že zase opět s Mílou. Snad se nám povede někam vyrazit. Mějte se fanfárově, čau.